Dámy a pánové, krásný dobrý den. Vítáme vás u dalšího dílu Zimáku, tady podcastu webu eSport.cz. Jak vidíte, dnešní díl bude opravdu speciální. Nejsme totiž v naší tradiční holešovické brustírně, ale nacházíme se v Třinci. Vyrazili jsme na Dálný východ do Slezska. Jak říkám, jsme v Třinecké hale ve Verka aréně. Naším hostem je Martin Růžička. Martin, vítej. Hezký den, ahoj, čau. Ty bys nás měl vítat, že jo? My jsme tady vlastně, je to tvůj zimák, to jsme tady to doma. Tak vítejte. Jinak jsem tady já, Ondra Kuchář, Pavel Ryšavý. Jdeme na to. Martine, začneme hezky z historie. Příchod do Třince 2009, už je to dlouhých 13 roků, je to šílený teda za prvý. A za druhý, když jsme na to koukali, tak byl si představený jako bránící defenzivní křídlo. Po sezóně, kdy jsi měl ve Znojmě 15 kanadských bodů, teď tady sedíš jako legenda organizace, nejproduktivnější hráč v historii Třince. Takhle to být nemělo, ne úplně? To nevím, jestli to takhle někdo plánoval. Ani já jsem to určitě takhle nečekal, že to dopadne. A to, jak to tenkrát vyplynulo, tenkrát to byl Pavel Marek, asi to nějak prostě podal, tak jak to vyplynulo, že přicházím jako defenzivní útočník. A nakonec se z toho vykupilo to, že vlastně ty sezóny se povedly vždycky nějak a nějaký body jsem nazbíral, no, takže samozřejmě ani já jsem to nečekal. A asi mi pomohl začátek, kdy mi tam padlo pár gólů, trošku to ze mě spadlo a dařilo se mi to. No, a jsem rád, že to takhle dopadlo a doufám, že to takhle ještě bude pokračovat. Vnímal jsi i ty sám sebe tehdy jako defenzivního útočníka, nebo jsi říkal, když jsi to přečetl, tyhle, to já teda nejsem přece jako defenzivní úplně? Tak úplně jako defenzivního útočníka jsem sebe nevnímal, protože nějaký hokej jsem hrál už od malička, ale tenkrát jsem to tak neřešil, byl jsem rád, že jdu do skvělé organizace a byl jsem rád za tu šanci, co jsem dostal a snažil jsem se odvést maximum pro to, abych byl úspěšný a tak říkám, tak jsem to úplně jako neřešil. Myslíš, že se třeba jako mohlo něco na této cestě jako vlastně podělat na tom začátku, že vlastně jako bylo tam nějaký bod, kdy ty jsi musel dokázat, že na tohle místo máš, že si musíš uhrát? Tak jasně, jako ještě s tím, jak říkáte, jsem přišel s nálepkou defenzivního útočníka, tak najednou po tobě chtěli hrát oslabení. Ne, to si myslím, že já už přesně nevím, jak to bylo, ale tenkrát jsem tu začínal s Láďou Kohnem a ještě k nám byl Juru Polanskýho, nevím, to bylo nějak na začátku sezóny, takže jsme tak začali a věděl jsem, že to místo musím zasloužit, no, že prostě budu muset hrát tak, abych prostě byl úspěšný pro ten tým a abych to místo si udržel. No. A tenkrát mi strašně pomohl Láďa Kohn, s kterým jsme se jakoby dali dohromady a i mimo hokej. A vlastně díky němu tak nějak to šlo a dávali jsme spoustu gólů a bodů a nakonec jsme se vlastně z té třetí lani, co jsme začínali, posunuli až do první a tam to vlastně tak nějak začalo. No. No ale nás taky ještě napadla jedna věc, jo? Že vlastně ty, když jsem přicházel, tady nestála tato nová krásná hala. Jo? Když člověk jde do Třince, není z Třince, není tady z toho regionu, ty jsi od Prahy, že jo? A najednou z Berouna, jako jasně, aby to bylo přesně, ale prostě jsi z okolí Prahy, dá se to takhle pojmout. A najednou ty jdeš do Třince, kde jako pro nás v ostatní je to takový, jako že to tady, dobře, jak to řeknu narodu, prostě tady jako smrdilo tady z železárny, pak tady prostě jako říkáš si, chcípnul tady pes, je to teď někde u polských hranic. Jako proč do Třince vlastně? Stará hala? Jo, tak... Co tě jsem, jako proč si říkáš, já to jsem podepíšel. Stará hala byla, ale ta organizace už nějak fungovala. A už tenkrát, když jsem přicházel, tak měli ty ambice na to, aby byli úspěšní. Samozřejmě tenkrát to nějak nevycházelo, nějak se tady dělalo a to mě lákalo, že prostě chtěli být úspěšní. Tenkrát jsem mluvil s Pavlem Markem a říkal, že prostě chtějí budovat tým, aby byl úspěšný. No, takže a i v těch předchozích letech Třinec hrál krásný hokej, jo, ofenzivní. A samozřejmě to mi taky lákalo. Výsledky byly 8-6 vždycky, jo, viď? Jo, to samozřejmě taky člověka láká. Jako v to defenzivní útočníka. Jako v to defenzivní útočníka. takže jako ta organizace, jakoby, říkám, byla na vysoký úrovni už tehdy, když byla starší hala a
Já jsem zašel kvůli hokeji, já jsem sem nešel kvůli městu v uvozovkách nebo kvůli tomu, že tady chcí pes třeba, jak říkáte. Ale šel jsem sem kvůli hokeji a kvůli tomu, abych prostě hrál dobré hokej. No. A jsem rád, že nakonec se to tady pozvedlo a sedíme tady a máme 4 tituly. No. Možná asi můžeme rovnou si to taky říct, jako v té době platilo, že se do Třince chodilo taky pro šilinky trošku. Jako vydělal si, že se tady dovedli zaplatit ty hráče, jo. Ale asi ta cesta organizace, ty jsi tady celou tu dobu, že? Ty jsi to prošel od těch počátků, kdy se nedařilo, kdy tady byly ty peníze, ale nevyhrávalo se. Jak to vnímáš, tu cestu, kterou Třinec ušel, musel pochopit, že prostě nejde to jenom složit tým z velkých hráčů, z jmen, který měli za sebou velký kariéry, ale prostě je to potřeba budovat od trochu jiných základů. Jo, tak člověk to pak pochopí zpětně, že, když se nad tím zamyslí, tak samozřejmě spoustu kluků sem chodilo, si i viděl, jak říkáte, byli ty skvělí hráči, byl vždycky nabitý tým, ale nikdy se nic nevyhrálo. Jo? A pak člověk pochopí, třeba i po těch titulech, co třeba jsme vyhráli teď, tak že jenom hráči a v fotovkách třeba velký budget vám to nezaručí to vítězství, jo? Takže je potřeba to budovat tak, aby prostě si to všechno sedlo, ať už v kabině, trenéři, vedení, aby prostě byli všichni na jedné notě, i kluci třeba maséři, jo, kustodi, aby prostě to šlapalo na všech frontách a pak až teprve ten tým může být úspěšný, no? Takže nevím, jak to tady bylo předtím, než jsem přišel. Samozřejmě věděl jsem, jaká Třinec organizace, vím, jaký hráči tady hráli a vnímal jsem to a jsem rád, že prostě se to dělá tak, aby prostě ta organizace byla úspěšná. No, teď. Já vím, že to je těžká otázka. My jsme se na to bavili s Pavlem, když jsme se připravovali. Dovedeš odhadnout, jestli by se tvoje kariéra ubírala podobně nahoru, kdybys šel jinam? Kdybys prostě udělal ten krok jiným směrem? Než do Třince? To nevím, jako, na to se těžko odpovídá. No. Jako, můžu říct, že jo, můžu říct, že ne. Jako, já fakt vůbec nevím. Jo. Jsem rád, že jsem zvolil tu cestu, jsem zvolil. A tenkrát prostě jsem se nějak rozhodl a nelituju toho. No. Takže jestli by to bylo stejný nebo ne, to těžko říct. Jo. Třeba bych ani nehrál hokej, to já nevím. Jako, protože, nebo bys byl dál tím defenzivním křídlem? Nebo byl třeba defenzivním křídlem a bylo by to tak, jak nevím, jak třeba to ani třeba nemuselo být, jo? Takže fakt nevím, tady na to těžko odpovídat. No, nás to napadlo právě, protože vlastně, i když jinak vidíme, jak jakoby vypadáš na tom ledě, nebo když se kouneme na ty čísla, tak tady prostě v tomhletom drezu hraješ jako suverénně ten nejlepší hokej. Jo, ať jako jdeš kam jdeš, tak jako nikde to není takhle strašně dobrý, jako v tom Třinci. Se mi tady svědčí to o vzduší. Takže spíš s otevřeným oknem tady. Já si asi randu. Jako říkám, sedí mi to tu, nevím, čím to je. Prostě od začátku jsem přišel, tak se mi tu dařilo a on možná člověku to dodá i trošku sebevědomí, když se člověku v té organizaci daří. A hlavně v začátcích, že prostě přijde a třeba nečeká 20 zápasů na gol, jo, tak mě se ten začátek povedl, nebo nám se povedl celkově. A to mi dodalo takový to sebevědomí do budoucna, že prostě vím, že ten hokej může na vysoké úrovni. A pak taky bylo důležité to potvrzovat. Že ono, člověk tu z první sezónu může mít jakoukoliv dobrou, ale pak je důležité to potvrdit. A to je kolikrát mnohem těžší, než to udělat první sezónu. Že? Takže pro mě bylo zásadní to potvrdit. A jsem rád, že tady v Třinci se mi to povedlo. No. Mě právě baví ten příchod, když jsem furt v tom roce 2009, já si vybavuju ten první květen, kdy na webu Třince blikla ta zpráva, do Třince přichází 4 noví hráči, Tomáš Duba, Mario Cartelli, Roman Tomás a Martin Růžička. Načež ty jsi byl takový ten čtvrtý v řadě, jakoby. Z pohledu třineckého fanouška to takhle bylo vnímáno, hlavně to se točilo kolem Tomáše Duby, který byl velký jméno, pamatuju si. Mistr světa, přesně tak, šampion se Spartou. Pamatuju si fotku, měl takový ohromný, žlutý Tommy Hilfiger tričko, fantastický. Jak se vůbec stalo, že jsi byl v Třinci? Měl jsi třeba jiný nabídky? Protože, měl jsem jiný nabídky, měl jsem nabídky a říkám, tenkrát jsem mluvil s Pavlem Markem a to mi tak jako pomohlo v tom, že prostě ten tým a ten management má zájem o mě a to mě ujistilo v tom, že prostě jsem chci jít. Jakoby. Ne, neřešil si, že bys šel do Brna, protože že jo, Znojmo prodával licenci extraligovou a většina toho týmu šla do Komety. Jo, řešilo se tam více věcí, no. Řešilo se tam více věcí a to byla taky jedna z možností, ale nakonec, říkám, nakonec převážilo to, že jsem se bavil s panem Markem
A tenkrát byl pan Kopřiva, který taky jako měl zájem velký, takže to převážilo. No. No, o tobě se ví, že jsi jakoby hodně náročnej, nejen na spoluhráče, ale i na sebe. Tímhle tím bychom se možná mohli dostat k těm úspěchům a k těm titulům, ale nejdřív prostě k těm nárokům. Jo. A byl jsi vždycky jakoby takhle brutálně náročnej na to svoje okolí a na sebe, nebo tohle v tobě nějakým způsobem vzniklo? Na sebe jsem byl vždycky brutálně náročnej a na okolí samozřejmě taky, protože samozřejmě, já bych jakoby nikdy neříkal klukům něco, co já bych sám nedělal. Jo? Vždycky je důležitý prostě dělat, říct, nebo když jim něco říkám, tak sám, abych to dělal, aby prostě věděli, že to člověk dělá a že jim to neříkám jen tak pro nic za nic. Jo? Takže vždycky říkám to, co sám prostě musím udělat, nebo bych chtěl, aby dělali, a dělám to i já, takže... A ono to říkáš ale hodně důrazně, že jo? Tak já jsem takový výbušný člověk, jo, takže ještě v tom zápase člověk je trošku v tepu, tak... To se říká, tyhle defenzivní útočníci jsou strašně výbušný typy, to je... Takže je pravda, že občas to je někdy až jakoby extrém, ale říkám, kluci už mi znají, ví jaký jsem a tak nějak to berou, že jo, takže... Ale vždycky jsem byl náročný jak na sebe, tak i na ostatní, jakoby, no. Asi to mám tak jako v povaze, no, nebo prostě chci, já říkám, já strašně rád prohrávám, jo, a možná to je tím, že jsem až tak jakoby, že prostě nechci prohrát, tak prostě chci i ty kluky k tomu nějak pošoupnout, když vidím, že třeba to není tak, jak, jo, třeba si představujeme jako tým, a nebo že třeba vím, že mají navíc, no. Tak prostě je chci trošku k tomu došoupnout, aby prostě si šálit za tu hranici, no. Jen asi, ale když ti je třeba 24, tak jako to si může říkat spíš asi doma, veď? Nebo 23, tak jako samozřejmě, jako když jsem mladý zobák, když jsem mladý zobák, byl jsem na Spartě, tak samozřejmě jsem držel klapačku, jo, to je jasný. To, ale viděl jsem, už tam jsem se tenkrát učil, tenkrát na Spartě jsme hráli titul, tak tam byl Břízka, Bača tam byl, Vykoukal, jo, Krtek, a samozřejmě tam, co se dělo v kabině po určitých věcech, tak to taky bylo docela čoro-moro, takže jo, pak jsem Jirku Dopitu v tom ve Znojmě potkal, jo, a to jsou takový lidi, kteří prostě mi ukázali něco, co asi ve mně bylo a používám to. Samozřejmě ty emoce k tomu patří, jako já si myslím, že bez těch emocí ten tým by byl mrtvý, si myslím, jo, že člověk potřebuje trošku, aby to tam žilo, no. Jako já třeba, kdyby byl trošku jako podělaný, jo, a viděl tě někde volného a nebyl si jistý, že ti nahraju, tak ti nenahraju, protože bys mě zdrbal za to, že jsem ti nahral blbě. Jo, jako, myslím, že to takhle někdo jako mít trošku jako může, ne? Lehce, jako, že bude mít strach trošku z toho, když tě nezná úplně. Samozřejmě může to tak být, že kluci třeba mají někdy strach, nebo jsou nervózní, ale to už si myslím, že pak jakoby já vycítím a řeknu jim, jako, nebo něco si s nima promluvím jako, rovnou na ledě. Rovnou na ledě, samozřejmě rovnou na ledě, nebo když pak vidím, že to, tak jako i mimo let, jako, že je třeba to jako trošku umravnit. No. No, říkám si, jestli jsi nikdy neříkal, že to je až moc, že to jako až třeba, tak protože samozřejmě je to hodně často vidět, že? I lidi v hale, i třeba když to je v televizi ten zápas, tak mám v hlavě, myslím, že to pozdrav Majo Adáme, který ti špatně přihrál nějak z obranýho pásma, ty jsi byl na To se vypíkne, že jo, na střídačku. A za prvý jako flákl si hokejkou, už celou cestu na střídačku na něj koukal, hulákal si na něj. Pak si vážil tu cestu přes celou střídačku jít za ním, za obráncem na druhém konci a ještě tam s ním o tom jako promluvit dost důrazně. Já chápu, že to je přirozenost nějaká, ale jsi neříkal, že jako bys to měl nějak... Takhle o tom úplně nepřemýšlím v tom zápalu, když jsem. To je logický. No. Ale spíš samozřejmě, když pak člověk zpětně večer přijde třeba domů nebo druhý den, tak si někdy řekne, jako jo, blbče si to někdy přehnal nebo něco, ale říkám, v tom zápalu prostě, jak já mermomocí chci asi uspět, tak prostě mi to tak jako, teď už samozřejmě, čím jsem starší, tak možná už to bude trošku toho, jo, ale v tu dobu prostě člověk tak nepřemýšlí a udělá to, co udělá, jo. Samozřejmě, když to řeknu blbě, jako kdybych koukal na to, co ostatní, jakoby, si o mě myslí, tak bych nikdy to nemohl dělat. Jo. Já vždycky koukám na to, aby byl úspěšný tým, aby jsme byli úspěšní my jako hráči a ta organizace a o tom jde. Jo. A prostě to, že jakoby na ně jsem takový pedant. Už ty takovýho znamená berou tě? Já jsem takový, oni už mi taky takhle berou. V celé chvíli jsi v tom Třinci. Jo,
Tak to je, no, samozřejmě říkám, někdy večer taky si sednu a řeknu si, jo, možná jsem to mohl udělat trošku jinak, ale to už člověk nevrátí, no. A ono je asi možná důležitý to jako nechat tyhle věci na tomhle děvit, že prostě když... Jasný, když... tak to já tak nemám, jako, já jsem, to vám asi potvrdí s lidi, jako, že jak si oblíknu helmu, tak jsem to stejný člověk. Jako bys mi tady koukal do toho. Tam je to v té přípravě napsaný, víc, no, tam řekla že já jsem spíš takový mimo, jakože tiší nebo to, a pak jak to, ale tak jsem trošku jiný, no, takže já to, co je na ledě, tak prostě je na ledě a mimo léta v kabině, tak to je sranda všechno, jako. No. Na druhou stranu, ono asi to možná k té hokeji a té hokejové kabině chlapský tak trochu patří, že jo? Prostě poslat se do té prdele jako myslím si, že asi jo, jako já říkám, po tom, co jsem zažil i v minulosti, i s těma staršíma hráčima, tak prostě si myslím, že občas prostě takové ty emoce jsou k dobru, jo? Že prostě kdyby tam bylo úplně ticho, tak si nemyslím, že by to bylo úplně ideální, jo? Že prostě jo, budeme tam plácat po zádech a je potřeba prostě pořád posouvat ty hranice dál a dál, no. Takže si myslím, že ty emoce k tomu patří, no. Takže když tak řeknu, když pojedeme pořád z kopce a budeme chodit tuto na kafe, tak nic nevyhraju asi, že jo. Jak pojedeme pořád z kopce? No, když jako nebudu chtít šlapat do kopce, když prostě budu chtít jít pořád, tak jako trošku... na ten volnoběh a užívat si to na pohodičku. To ne, tak to ne. I když mám talent, to nejde, tak... No. Ne, to podle mě nejde, jako to, takový jako pohodičky a tady to lážo plážo a kávičky, tak si myslím, že takový člověk asi nikdy nic ne... Ano, možná promiň, no. A nebo potřebuje hráče k tomu, aby ho k tomu jakoby dotáhli, jo, ale sám prostě takhle jakoby to, prostě člověk se musí dostat na tu hranici, kterou třeba ani... Jakoby, ani neví, že tam třeba je, jo, že prostě, i když to je nepříjemný, ale občas to tak je, no. To jsem právě chtěl říct, že možná tohle je přesně ten recept Třince, že jo, na ten úspěch, protože ani po těch dvou titulech v řadě jste nešli na tu kávičku, nejeli jste z kopce, ale pořád jste dokázali prostě jako dupat. Jo, tak to je hlavně díky zásluhovenci v radě, jo, protože ten to držel zkrátka od té doby, co přišel. A vlastně my jsme ani neměli šanci urazit, jo. A mě by to teda ani nebylo jakoby úplně příjemný, já mám to už nastavený, už jako nějak to mám nastavený, takže, takže to, ale jsou prostě lidi, kteří můžou po tom titulu trošku orazit a jo, pak by to šlo z kopce, že? A díky tomu, že tady byl Venca ze zádou, a tak ty to drželi zkrátka a ty nám nedali orazit a je to jedno, jestli jsme hráli jeden, dva nebo tři, tak ten prostě, ty prostě do nás pořád, jakoby, pořád nás nutili myslet na to, co chceme udělat. Ne? On je asi potřeba taky říct, že asi kdyby tady Václav Faraďa byl, tak tohle ten podcast dneska není, že jo? Já si myslím, že by ho nepovolil, ne? Myslíš, že by ho dovolil? To nevím. Že by nám dovolil sem přijet a normálně se bavit s hráčima bez kontroly? Hele, já si myslím, že ne. To nevím, to je otázka na Vencu, no. Tak se zeptám neschválně potom. Tohle to úplně ne, to... Ale myslím si, že by v tom asi... Tohle tomu by asi nebyl problém. Jsou určitý věci, které jsme měli jako pravidla, jsme měli daný, ale nevím. Je třeba možný, že by to zakázal, no. Nejsem si jistý. Já jsem si říkal, jestli teď trošku nepřevezmeš i do jistý míry roli Václava Radi. Že budeš ty takový ten přísný prvek toho týmu, protože co si budeme říkat, Václav Radi měl o vás obrovský respekt, možná až hraničící se strachem občas, což není nutně špatně, nemyslím to nějak jako zle. Jestli ty teď nebudeš ten, který bude ten tým jako tu úzdu držet, tak bazírovat na tom, aby to polevení nepřišlo teď, protože teď, když tady Vence není, tak možná k tomu může mít ta kabina lehce nakročeno nebo blíž než dřív minimálně. Tak jasně, bylo to tady nějak vedený a máme samozřejmě nový trenéry, pár hráčů nových přišlo, pár hráčů to bylo odešlo, takže samozřejmě my, co tu jsme, včetně mě, tak snažíme to držet v nějaký linii, co to jakoby jde, nebo co to tady bylo naučený. Ale samozřejmě noví trenéři taky mají nějaký pohled na ten hokej, přinesou nějaké nové prvky a budou chtít, aby jsme hráli tak, jak oni si přijou, že? Takže, ale my budeme apelovat na to, aby prostě ty pořádky byly dané tak, jak prostě to tady bylo a jak jsme byli úspěšní a budeme chtít v tom pokračovat určitě. Ještě mě taky napadne, když vlastně všichni jsme poznali, že teda nejseš to defenzivní, ten defenzivní útočník, to defenzivní křídlo. A pak jako ty seš ten střelec, ten, který má mraky bodů. A jak jako pro tebe není těžký si jakoby v té hlavě právě jakoby
přepnul, poprvé nějaký to přepnutí do toho, že třeba vlastně si ten hokej jako neužiješ ten hezký hokej, ale že prostě budeš hlavně vyhrávat. Takže prostě každý by si asi chtěl přece jako dát ten goleček do prázdné brány, dát tu žabičku prostě. Takže když víš, že dovedeš mít třeba 70 bodů sezonu. A víš, že bys mohl mít třeba víc bodů. Jako sám bych mohl jít ještě dál, mohl bych trhnout nějaký rekord, ale prostě to si škrtnu a chci vyhrát. Tak samozřejmě člověk by si ten hokej v určitých fázích zahrál, to říkáte dobře. To i já jsem měl takový chůdky kolikrát to, ale když se pak člověk nad tím zamyslí, tak prostě důležitý je to, co je na konci sezóny. Jo. A člověk se musí podřídit, ať už to jsem já, ať už to je kdokoliv jiný, tak se musí prostě podřídit tomu celku a tomu, co ten trenér chce, na to, aby jsme byli úspěšní. A vlastně, když se to povedlo poprvé, no, tak si řekne OK, tak jsme úspěšní, tak v tom budeme pokračovat. Jo. Takže samozřejmě člověk má choutky hrát tak, aby prostě si, jak říkáte, občas dal gola nebo tady to, ale vždycky na konci důležitý to, že prostě jsme vzali ten pohár a důležitý jsme vyhrávali. Jo. A to je prakticky na tom hokeji to nejdůležitější, protože i z těch vítězných týmů prostě všechny kluby nebo všechny lidi zajímají jakoby ty vítězný týmy. Jo. I v historii prostě nikoho nezajímá, tamhle Růžička dal 30 gólů. Vždycky zajímá to, že jsme vyhráli 3 tituly po sobě nebo jo. A budou koukat nás jako na vítěze, jo. Takže člověk odhodí to své ego, je tam spoustu kluků v kabině, který mají skvělý charakter a díky vlastně tomu se podřídili k tomu úspěchu, jo. Tam v té kabině, co jsme jako máme doposud, tak prostě je tam spoustu kluků, kteří se obětovali pro to, aby prostě jsme byli úspěšní. Takže když do Třince přijdu s tím, že já si chci dát ty góly, tak buď to tady nevydržím, anebo se musím změnit. Jo, tak jediný to tady fungovalo. Prostě takhle. Všechno se podřizovalo tomu, aby jsme byli úspěšní a začíná to od nás, od těch starších hráčů, že prostě na to apelujeme tak, aby prostě, jo, aby jsme byli úspěšní, aby prostě jsme plnili to, co prostě pro nás trenér chce a samozřejmě to apelovali na ty hráče, co přijdou, že, aby prostě, jakmile začal být někdo, kdo prostě si chtěl hrát hokejíček nebo neplnil to, co měl, no, tak měl problém, jakoby, no. Tady se úplně báječně hodím. Tvoje hláška, když jsme se bavili spolu posledně na ledě U2 Areny po titulu. Ty jsi říkal, že první titul jako první sex. Že pak už v těch dalších jako víš co a jak máš dělat. Tak jako co to je? Co to je to? Tak jsme zjistili, jak ten celek, náš ten tým zjistil, jaký to je vyhrát. Věděli jsme, co k tomu je potřeba. A včetně vlastně trenérů, včetně hráčů, všeho realizačního týmu, vedení. A prakticky potom šlo o to, aby jsme to pořád drželi a jenom to jakoby ještě zlepšovali. Jo? Mm-hmm. A to se nakonec potvrdilo tady tu poslední sezonu, co jsme měli minulý rok. My jsme hráli jak stroje, jo? Takže nemyslím si, že proti nám bylo příjemný hrát. Jako v play-offs to vypadalo, jak to prostě neporazitelně. Jo. A prostě my jsme věděli, já jsem věděl, co kdo udělá. Co prostě každý jeden hráč udělá, jo, prostě my jsme to tak našláplí, že jsme tomu podřizovali všechno a viděli jsme vlastně, co hrát a jak být úspěšný. No. A to je vlastně, to, k tomu nám pomohl ten první titul jako tady tomu celku a Jencovi a prostě pak jsme to akorát drželi, no. Protože no. Tam, že člověk jako zjistí, co a jak a pak už jako jede. No. No, o to cennější je to v tom, že jasně, ten tým, to jádro jako takový je delší dobu spolu. Na druhou stranu byly i odchody, že jo? Odešli Matěj Stránský, Gernát, výborní hráči, ale stejně jste je dokázali nějak jako nahradit, byť těch příchodů nebylo třeba hodně, pak i z vlastních zdrojů, že i tak ten tým, i když se měnil, transformoval, tak dokázal být každý rok úspěšný. Jo, a to si to jako, to říkáš dobře, no, toho si i cením, protože, nebo i... Je to fascinující, protože většinou po titulu spoustu lidí odejde a jako důležitých článků, jo, že to není prostě hráč ze čtvrtý liny. Ty sezóny jsou takhle většinou, jo, ale jo, ne jo. Takhle. No. Takže nahradit ty hráče, jako třeba Matěje nebo Garyho, který dal 30 gólů, Gary měl 40 bodů jako back, prostě jsme věděli, že nebude vůbec jednoduchý, jo, takže se musel někdo jakoby nadstandardně zapojit a ať už to bylo z našich zdrojů, nebo my jako starší hráči jsme věděli, že prostě budeme muset začít dávat ty góly. Místo Matese, jo, ale prostě vždycky jsme to snažili držet tak, aby prostě jsme byli úspěšní, no. A i ty noví kluci, co přišli, tak prostě
se snažili k tomu přispět. No. Hmm. A i třeba Kovíci, když tady byli, jo, tak prostě taky se postupně posouvali, až třikom poslední sezonu hráli s Nestým ve druhé lajně, takže tak nějak i z těch vlastních zdrojů jsme to brali a je to, jako, je to nádhera takhle, když člověk jako to drží a není to vůbec jednoduchý. No. To jsme už taky se bavili, že ty osobně máš 5 titulů celkem, že jo? Žádný jiný aktivní hráč aktuálně v extralize jich tolik nemá. Ty máš těch prstenů jako fakt plnou ruku. Neuvěřitě. Jo, je to pěkný, no. Samozřejmě jsem za to rád a vážím se toho. No. Ale třeba Martin, ty když říkal jsi, že dost toho viděl jsi na té Spartě, už když vlastně tam jsi neměl jakoby velkou roli, ale asi vnímal jsi to, nasával jsi jak huba. Jo. Já když si řeknu, že, nebo slyšíme často takový, to je hrozně důležitý jako poznat ty porážky, aby jsme mohli vyhrávat. Ale zase jako není možná lepší jako třeba jich poznat jako mladý, rožně ty výhry, aby jsi věděl, jak ta výhra bolí, co všechno určitě potřebuješ obětovat, aby jsi tam došel a aby se z tebe stal ty vítěz, viď? Asi jo, to, určitě. To má člověk, něco do sebe jo, tohle. Určitě, určitě. Mě to teda hrozně pomohlo ten první na Spartě, když jsme vyhráli a já tam tenkrát byl jako mladej, že ve čtvrtý léně, na hraně čtvrtý léně, tenkrát v playoff jsme teda hráli stabilně a vidět prostě ty kluky, jak se chovali, jo, jak jsme hráli a jo, ať už, jak říkám, ať už tam byl Břízka, Krtek, to nějak tam byl tenkrát s Honzou Markem ještě, jo, samozřejmě tým byl skvělý, ale prostě po zápase, po prohraném, nebo když se nám nedařilo, co se tam dělo v té kabině, tak to pro mě byl poznatek, který prostě jsem si uchoval a pak jsem to postupně budoval v sobě a Jirka Dopita ve Znojmě mi hodně pomohl tady v tom a no teď šlo o to akorát aplikovat, no nějak. Možná my bychom mohli ještě jedno téma ťuknout, který se s tím tím váže taky, veď? Chceš odejít z Třince? Co? Co? Chceš opustit téma Třinec? Opustil bych téma Třinec. Třinci, já ještě můžu jenom ještě jednu věc, která mě fakt zajímá, a to, jak jsi užíval souhru s Vaškem Varaďou a Radkem Bonkem během té sezony. První mistrovská, že jo, 10-11, tvůj rekord 33 bodů, tuším, během 18 zápasů. Celkem v té sezóně 83 bodů. Musela být velká jízda. Jo, byla. Tenkrát to bylo super. Měli jsme skvělý tým a i vlastně s Vencou a s Bonkem jsme pak v playoff naskočili takhle toho. A to bylo super, protože my jsme si sedli, jakoby lajna absolutně skvělé. Vence ten tam dělal takovou tu černější práci. Mm. Byl fakt nepříjemný pro ten tým, co proti nám hrál. A Bonky skvělý silný center, který to uměli hodit a oba mi tam dělali spoustu prostoru, který já jsem využíval k tomu, abych byl jakoby úspěšný a třeba dával ty góly nebo něco, no, takže jako já jsem se užíval moc. No to byla možná první sezona, kdy jsi navštívil svoji už pak od té doby pravidelnou kancelář v levém kruhu, kdy jsi to pálil na Ovečkina s pravidelností absolutní, jako kdykoliv, každá přesilovka na kruh, na růžičku. A víš, že to tam půjde? Víš, že tam půjde a taky víš, že to skončí, no. Jo, no, tenkrát to tam nějak začalo takhle padat, tak říkám, člověk se toho drží, no, prostě je v něčem úspěšný, tak se snaží to držet a pak ještě zlepšovat, no, takže střelbu jsem piloval od malička a piluji do dnes, takže myslíš, že jde ještě pořád jako zlepšovat? Nebo si udržuješ svůj standard? Spíš, aby to nepadalo. Spíš, aby to nepadalo dolů, no. Takže já myslím si, že pořád jako je třeba na tom pracovat, protože myslím si, že jakmile přestane pracovat člověk, tak to jde s kopcem. Mm. Posílám ti půlky, to tvoje. Tak já volíždím z Třince teďka, jo. Tohle to všechno je prostě super, ale třeba přemýšlel jsi někdy, jako, proč to vyloženě jako neklaplo v té repre, že jako tam se s tebe nestalo to, co se s tebe stalo v Třinci. Protože dovednosti máš. Hodněkrát jsem o tom přemýšlel. A nevím, jako často si začínal i taková ta třetí, čtvrtá lajna, že tam jako nemáš ten prostor jo. ukázat. Jo, jako nevím, bylo to takový nahoru dolů, možná někdy jsem nezahrál dobře, ale člověk zase potřebuje tu podporu, že prostě tam třeba na další akci přijde znova, jo. Prostě neměl jsem, jo, říkám, celý jsem do Třince přišel, dal jsem v prvním zápase dva góly a to se mi se zvedlo, jo, takže
třeba kdyby se stalo to, co se mi stalo v Outu Areně, kdybych při první zápas nároďáku dal 3 góly, tak taky pak třeba se jinak hraje, jo. Ale tam si pamatuju, Josef Enders tenkrát řekl, že jsi vlastně 50 minut hrál úplný hovno, teda jako jo. Já jsem to byl. Pepe je vždycky přísnej. Když on ten druž hrál taky 50 minut úplný hovno. Já nechtěl moc chválit asi. No to bylo, třeba říct, prohrávalo se 0-2, 52 minut si dal první gol, vyrovnal si na 2-2, v prodloužení si dal na 3-2. Jo. No, to je slušný zápas, no. To byl pěkný potěší, zápas. Když tohle to slyšíš po zápasy, dáš hat-trick, že jo? Jo. Jsem si říkal, bych taky chtěl hrát takový zápasy na hovno. Jo, jako. No, takže jako hodněkrát jsem o tom přemýšlel a dosud o tom přemýšlím, proč jako samozřejmě člověka to tak nějak v té hlavě to má, jo. A říkám, byla doba zlatý generace taky, že jo, ještě když tady byl kluci, co vyhrávali ty titul mistrů světa, tak to nějak dobíhalo, tak ty jezdili, jo, byl tam Jarda Jágr, který prostě měl stabilní místo, takže prostě nevyšlo to tak, jak třeba tady v Třinci a samozřejmě to mrzí, ale jsem rád i za to, co jsem prostě odehrál v tu nároďáku. No. Jako, nevím, když teďkom vemu kluky, který skoro hledají, jo, tady jde 20 gólů a nebo 10-15 gólů už je berou a já jsem tenkrát 27 a 40 gólů a ani jsem se nedostal na mistrovství, jo, takže člověk pak nad tím přemýšlí, jako, jo. Co je špatně, proč? Co je špatně, jo. Že prostě, myslím si, že v téhle době, kdy dal 30 gólů, tak bych třeba jel, jo. A jo, nevím, to jsou jenom takové věci, které prostě člověk si říká proč, no. Že prostě, říkám, skvělý hráči v té době a nějak to tak nevycházelo, jak jsem si představoval, no, takže, ale jsem rád za to, co jsem odehrál tam. A pak třeba ale, že v tom Pchjongčchangu, tam ti možná chybilo to otevřít to okno a cítit ten třinecký vzduch, že jo, protože tam vlastně jako... No, tam jsem taky neměl jet. Neměl, ale tak je potřeba to teďka natvrdo říct, proč tam měl, že jo, jak nám to jednou Josef Andalč řekl, viď? No, jak to řekl, já nevím teď přesně, no, co... Že jako, když jste nám tam toho růžičku furt spali, tak jsme ho vzali, že? Jo, takhle. Když... Jako samozřejmě, jako pracovali jsme na tom. Pracovali jsme na tom. To se musí říct. Takže jsem vás zklamal, ty. Ale nás ne, no. Ne, no takhle, samozřejmě jsem byl zklamaný. Jako. Čekali jsme, taky, že ale, to tam nasázíš, no, prostě. Ale, taky ale... už jsme tě příště nenominovali, že? A tak už vím, kde je chyba, ty. 30-40 gólů mi pogomlíš, že? Ne, ale tam byli fakt, když se lámali zápasy o medaile, a jestli to dobře pamatuju, byl to semifinál, když jste měl ty šance? Semifinále proti Rusákům, no, dvakrát mi tam červený dával. Tam to mohlo být jako vloženě tvoje. Kdyby to byl ten třinecký vzduch, člověk si říká, tady bys to tam prostě nasázel a tam to nějakým způsobem... Je pravda, že tam jsem to asi trefit měl, no, nebo určitě jsem to měl trefit a samozřejmě to mám v hlavě pořád i doteď. To štve tohle, víš? Štve to, strašně. Jsou takový momenty, kdy prostě to jsou taky ty momenty prostě, no. Ten moment, kdy prostě člověk musí udeřit, no. Jo. Aby se to otočilo tak nějak a tady jsem udeřil, tam ne. Hmm. Ještě když sám víš, že to umíš, že to 9x ze 10 případů to dáš a tam je ten jedinej podělaný jako 10, kdy to nepadne. Třeba to je tím nárokem, jak sám říkáš, že na sebe hrozně tlačíš, tak hrozně je to možná konečně mám tu šanci. Jo, je to možná tím, že jo, přesně jak říkáš, no, že prostě člověk tak nemocí chce, že kolikrát to je až na škodu, no. A jo, já jsem těch šancí v tom nároďáku nedostal tolik, abych si řekl, ale dobrý, dostanu i další zápas, jo. Nebo dostanu i příští turnaj, jo, že prostě můžu být v klidu. Že můžu být v klidu. Prostě tu šanci jsem dostal jednou a buď dáš, nebo nedáš. No, myslím, takže bohužel, no, takhle to bylo a samozřejmě to mrzí a s tím už nic neudělám, no. Chápu, že teď už se k tomu úplně asi neupínáš, ale poslední šampionát mistrovství světa před 8 lety. Přitom ty čísla měl jako stabilně dobrý, pořád jako ani teď nejsi starý hráč, jo. Pořád jako by si určitě jako přínos měl, ale jestli jsi neříkal ty poslední roky po tom posledním šampionátu během těch minulých jako 7 let, ten telefon jestli by jako mohl prostě zazvonit v tom květnu někdy. Teď už ne, ten třeba poslední rok ne. Předtím po tom druhém titulu jsem si říkal, jestli by možná, kdyby byl zájem, tak jo. Protože tam byl i Filip Pešán, tenkrát mi volal, jestli bych nepřijel nějaký turnaj, už v sezóně, ale byl ten covid, my jsme našlapaný program, takže já jsem fakt, to byl blázinec. A tak jsem si říkal, že vyhráli jsme titul, měl jsem docela dobrou sezónu, tak možná by mohlo přijít povolání a nikdo se neozval, takže
jsem to nějak neřešil. No. Takže teďka si, když to asi, asi můžeme pomalu uzavřít, jsi nachystaný na tvůj šestý titul, na čtvrtý titul s Třincem. To jsou tvoje, no, pátý titul s Třincem. A to jsou tvoje teďka ty mety, jo? Kam? Tak to je ta meta, kterou máme, no? Nebo kterou i mám. Já vidím před sebou, a protože ty výhry, to vítězství s vratem pohár, to je myslím si, že pro každého, když člověk se zeptá těch kluků v kabině, tak to je jak droga, jo? Prostě jak to jednou okusí, tak prostě to nechce pustit a i ten proces k tomu, jak se k tomu člověk dostane přes tu bolest a různý ty útrapy a tady to, nebo samozřejmě pak to je krásný, ale i s tím týmem prožije tu celou sezónu, tak prostě je to krásný, no a to je jakoby náš cíl a naše meta prostě. I moje osobní, jakoby se k tomu upínám tak, aby jsme byli zase úspěšný. No. Možná ještě než to uzavřeme úplně celý, jenom bych ťukl ještě poslední témátko krátký, a to je KHL. Co bylo špatně tam? Proč si, samozřejmě jasně, řekli jsme si třinecký vzduch, ten samozřejmě není všude, ale... Ačkej, v Rusku ten vzduch taky občas je dobrý. No tak kdyby hrál v Nižněkamsku třeba, nebo v Magnice. Tam se dá nadejchat říkám, jako ještě líp než tady. Jako tak si říkám, jasně. Ale Chabarovské, hezký město. Jo, no. tak tam jsem měl asi, myslím, smůlu v tom, že vlastně do Chabarovsku jsem přišel a hned se prům jsem se zranil. Jo. Vyhodil jsem si rameno a byl jsem prakticky až do Vánoc mimo. Mm-hmm. Jo, a byl jsem tenkrát výborně nachystaný. Příprava mi vyšla, že byl tam i Peťa Vrána s Kubou Petružálkem, takže si myslím, že asi bychom tak hráli spolu, takže to je taky důležitý, že člověk v tom Rusku, když má nějaký spoluhráče, který asi může říct, co a jak, jo, protože ty Rusáci jsou trošku specifický v tom, že ty si pak třeba dělají, co chtějí. No a pak vlastně jsem se zranil a už jsem se do toho jako v té sezóně tolik nedostal, jo, že prostě přijde, že jo, tady to pozranění, jo, teď tým nějak hrál, takže nebylo to špatný, ale nebylo to úplně to, co jsem očekával já, že tam přijdu, protože tady jsem měl sezonu jak víno, že jo, tak každý čekal 30 gólů a tady to a bum a prostě tak to bylo, no, takže ten začátek, no, a vlastně vrátil jsem se do Třince, pak zpátky zase po těch sezónách jsem vrátil tam a to bylo do Čelabinsku, že jo? Do Čelabinsku, no. A tam to bylo takový, neříkám špatný, ale měli jsme tam trenéra z Finska a ten systém si myslím, že tam taková nálada nebyla taková dobrá. I ty Rusáci byli takový podrážení tam vůči němu a byl to takový nic moc. Oni ho teda pak v říjnu vyhodili, takže, ale říkám, nebylo to tam takový, mě to ani moc nebavilo, jo. Prostě bylo to takový, jakoby, neměl jsem z toho radost toho hokeje a snažil jsem se prostě, jako co to šlo, což já mám normálně jako v krvi, prostě dělat maximum pro to, aby ten tým byl úspěšný a i pro sebe prostě dřít, jak to jde. A prostě tam to nějak jako drhlo. No, říkám si, jak těžký potom bylo naučit se mít radost z toho hokeje, jaký jste hráli v Třinci, protože, co si budeme říkat, pod tím Vaškem to nebyla úplná jako hokejová nádhera, vy jste ty soupeře neválcovali, dostali jste se do vedení a spíš jste se zatáhli, hráli jste jako účelně, že jo, se vyloženě dá říct, na vítězství. Tak jak ses ty učil jako ofenzivní démon prostě mít radost i z takovýhleho hokeje? Tak moje jako mě hlavně těšilo to, že jsme vyhrávali, že jo, to je ten největší radost na tom. Jo, samozřejmě člověka baví dávat branky, baví prostě vytvářet nějaké příležitosti, ale říkám, já jsem posledný tím vítězstvím, nerad prohrávám a tohle to mi nabíjelo, jo, když jsem třeba mohl být někdy naštvaný, že prostě chci hrát trošku jinak, ale tohle to pak přebylo, jo, takže prostě člověk si užívá ten pocit toho vítězství s těma klukama a ten pocit toho, že prostě ty týmy se ho snaží porazit nebo se nás snaží porazit a my jim to my se snažíme zase vyhrát, jo. Takže prostě ten pocit takový ty nedobytný tvrze, to mi bavilo, no. Tak já myslím, že titulek máme, vítězstvím jsem posedlej. No, to je nádhera. To by šlo, ne? Proč ne? Tak jo, myslím, že jsme vyčerpali všechno, co jsme chtěli. Díky za svůj čas, Martine, a držíme palce, ať se povede i další sezóna, ať je taková, jakou si přeješ, představuješ.
My to tady zabalíme a jedeme zpátky do Holešovic. Děkujeme za zajímavý povídání. Mějte se hezky. Díky, díky zatím.